Ahoj lidi. Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na takový vybavení, který by člověk chtěl mít u sebe, pokud se dostane do nějaký průserový situace. Ať už jsou to různý krabičky poslední záchrany, nebo jsou to různý balíčky, sýrí a tak, všechny tyhle ty věci musíte někde mít. Já velice často používám britský blůzy, nebo prostě oblečení s velkýma kapsama. A tady všechno to vybavení, který bych mohl potřebovat, nebo který využiju při nějakých krizových situacích, tak mám nejradši u sebe. Ideál je samozřejmě mít všechno v kalhotech, protože kalhoty člověk sundává až jako poslední. Blůzu můžete odložit, můžete o ní přijít. Stejně tak můžete přijít o batoh, můžete přijít o sumku, můžete přijít o opasek s věcma. Prostě všechny tyhle ty věci jsou problematické v tom, že to člověk ze sebe může odložit při nějakém odpočinku a pak při napadení nebo nutném odsunu o ty věci přijde. Blůzu víceméně sundávám, pokud je horko. Sundávám ji ze sebe, buď si nechám uvázanou kolem pasu, nebo ji omluji ruky, nebo ji hodím přes sebe jako kapucu a nechám ji volně plandat, aby jsem větral. Každopádně se snažím nesundávat tyhle ty věci nebo nepohybovat se daleko od těchto věcí. Blůze je taková moje KPZka, mám tady pár věcí, které se využívají právě na krizové situace. A dneska, v dnešním videu, vám ukážu těch pár věcí, které tady tahám. Mám s sebou nouzovou plachtu. Tahle plachta byla původně jako vak, ale já jsem si ji přetvořil k obrazu svému. Rozpáral jsem ten šéf a udělal jsem z toho opravdu velkou plachtu, kterou jsem ještě opatřil popruhama. Ty popruhy jsou takhle svítící z toho důvodu, aby mohl signalizovat, pokud bych se dostal do nějaké situace velice špatně. Není to klasická alufolie, která je šustivá, velice málo odolná a velice malá rozměrově, dá se s tím pracovat velice špatně. Tohle je trošku dražší, lepší varianta, kdy je to tkaná látka, která má z jedné strany alufolii a z druhé strany má takovýhle oranžový, opravdu zářivý, svítící prvek. Vyndám tyhle ty věci. Ta plachta je velká, můžu se do té plachty zabalit. Můžu s ní signalizovat, můžu ji tím stříbrným otočit proti sluníčku, udělat si přístřešek, pokud bude velký horko a samozřejmě pokud bude chlad, tak mě pomůže tahle folie na udržení toho tělesného tepla, pokud se do toho člověk zapadne. Všimli jste si, že na koncích mám udělan očka. Mám tady očko navázan na uzel na té plachtě, takže já to můžu zavěsit, udělat z toho ochranu proti dešti, můžu z toho udělat závětří, můžu z toho udělat takový lehký přístřešek a mám tady kombinaci svítícího parakordu a parakordu, který má takový ty odrazkovitý propletání. Takže když se na to podíváte, tak to mám vždycky na dvou koncích jeden ten a jeden ten a na druhých koncích mám zase jeden, který se nasvítí a potom svítí v noci a druhý, který při dopadu světla signalizuje. Mám tady na každém tom kousku mám metr šňůry, jelikož je to klasický parakord, uvnitř je 9 pramenů, to znamená, že já z jednoho toho provázku, pokud bych ho rozebral, získám 9 metrů jakýkoliv šňůry, byť třeba na pasti, rybaření a tak dále a tak dále. Vidíte, že takhle v nezabaleném stavu je to celkem velký, ale všimli jste si nebo viděli jste, že se to dá zabalit do takového malého balíčku. Rozměr je tam nějakých 140x220, což je úplně ideální a váží to opravdu pár gramů, vypadá to jako velikostně, je to malinko menší, než je třetinka plechovka Coca-Coli. Tak, tady v této horní kapse mám dvě věci, které považuji na přežití velice důležitý, a to je křesadlo a multifunkční nůž. Švýcarák používám hliníkovej, protože je odolnější než ty s tou plastovou střenkou. Mám tady i svítící krystal tritiovej na orientaci, ale můžu to využít i jako, jak to říct slušně, návnadu na rybolov. Tak, vidíte, že mám přivázan. Mám tady šňůrku, jsou tady očka, ty jsou tam už našitý. A mám tady nůž, na který mám šídlo a pilku a hlavní nůž, což je asi nejzákladnější věci, které se dají využít při přežití. A mám tady
Křesadlo Firesteel, trochu omotaný duct tapem. Duct tape se dá použít na opravu prasklý třeba nádoby na vodu. Můžu to použít jako lepenku na zakrytí nějakého zranění. Tak, ještě v téhletý spodní kapse mám zhruba 10 metrů paracordu, kdyby mi ten nestačil, anebo kdybych potřeboval to použít ještě na něco jiného. V druhé kapse, rozbalím, dostanu se do toho, mám tady takovou kombinaci na filtraci vody. Mám tady šátek, zájmové oblasti, momentálně teda tu mám mapu Prahy, protože jsem byl na kurzu, ukazoval jsem a ta mapa Prahy je taková zajímavá. Je to hedvábný šátek, jemňonkej a já ho používám nejenom jako zakrytí krku, můžu ho používat na sběr potravy, anebo můžu s tím přefiltrovat vodu. Bavit tu vodu hrubých nečistot. No a pokud bych chtěl vodu pít, tak mám tady v pytlíčku i vodní filtr Sawyer, který právě funguje tak, že naberete do skládací lahve, kterou mám tady taky zabalenou, naberete vodu, našroubujete filtr, odklopíte víčko a můžete pít. To je jedna varianta. Druhá varianta je, že na filtr nasadíte hadičku a pijete rovnou z vodního zdroje. Pokud máte ten vodní zdroj čistý, je to super, pokud jste po dešti a je v tom vodním zdroji spousty nečistot, které by mohly tenhle ten mechanický filtr ucpat, což úplně nechcete, tak právě můžete použít ten hedvábný šátek, který má opravdu malý pory a funguje skvěle právě na předfiltraci vody. Takže bavili jsme se o těch větších věcech, to znamená o nějaký bivakovací plachtě nebo o plachtě, která má víc funkcí. Máme tady vodní filtr nebo filtraci vody, ukazoval jsem nůž a křesadlo. A pak tu mám ještě věci, o který bych úplně nerad přišel, které mi můžou právě pomoct v té krizové situaci a ty jsou schované v té bundě. Ono, když se na to podíváte, tak když bych upadl do nějakého zajetí, někdo mi prohledával, tak o tyhle ty věci přijdu. OK, dobrá, přišel jsem o to, budu si muset nějakým způsobem poradit. Už mám skoro prázdné kapsy, vlastně mám úplně prázdné kapsy, ale mám tady ještě dvě místa, kam se málo kdo podívá. Je to takový malý tip, kam si schovat drobnosti. Jestli používáte náčistky, pod těma pačema máte spousty místa, takže já tady mám ukrytou drátovou pilu a na druhé straně mám takovou malou KPZ-ku. Když to odklopím, tak tu mám tampon, který může pomoct na ušetření rány, rozdělání ohně anebo filtraci vody. A mám tu ochranu, která mi může pomoct při přepravě vody, ale má to svoje mínusy. A mám tu zabalen škrtátko a zápalky, které jsou voděodolné, nejdou sfouknout větrem, nejdou uhasit ani ve vodě. Taková poslední nouzovka, pokud bych nebyl schopný tím Firesteelem rozdělat oheň. A to je všechno. To jsou věci, které si myslím, že by na přežití člověku měly stačit. Měl by umět s tím improvizovat. No a pak tu mám ještě jednu věc, která je na přežití nejdůležitější, a když se mě někdo zeptá, co je na přežití to nejdůležitější, co by si člověk měl pořídit, tak to jsou zkušenosti. A ty zkušenosti získáte tím, že budete zkoušet, budete trénovat, budete si vymýšlet na sebe, pléct bič, jak se říká, ale těžko na bojišti, blbost, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, takže mě tohle to strašně baví. Rád tyhle ty situace vyhledávám, hraju si, u nás je to hra a věřím tomu, že bych byl připraven, kdyby nějaká takováhle situace nastala. Takže to nikdo nemůže říct na 100%, dokud to nezažije. Každopádně, dobrá je příprava, dobrý jsou ty vědomosti a zkušenosti a všechny ty postupy si vyzkoušet, protože ne všechno, co se píše v příručkách, je to pravý ořechový a ne 100% využitelný. Každý si potřebuje osvojit tu svoji dovednost a trénovat, aby v tom byl profík. Každopádně tyhle ty věci by mohly člověku pomoct v krizové situaci. Ať už se jedná o nějaký útěk, ať už se jedná o blbou přežití bouřky, nebo prostě výpadku energie, nebo ztráty hlavního vybavení. Ty věci mám u sebe neustále, mám na sobě tu bluzu, že bych o ní teoreticky neměl přijít. Pokud se budeme bavit o military přežití,
je trošku rozdílnější oproti civilnímu přežití, kde se člověk snaží, aby ho někdo našel. V tom military prostředí se zase snažíte, aby vás lidi nenašli. Do toho nebudu dál zabředávat. Chtěl jsem vám ukázat těchto pár věcí, které nosím v bluze. Buď teda používám tuhle v britskou v maskování MTP, nebo mám starší verzi, která má maskování DPM, takový tmavší, hodně podobný našemu vzoru 95. No a pak mám ještě jeden kabát, který právě je vzoru 95 a ten používám na akce s Českou armádou. To je vše. Já vám děkuju za pozornost. Dole v popisku videa se dostanete na pár videí, který jsem na tohleto téma točil. No a já se budu těšit u příštího videa zase. Ahoj.